Čau vec lidi, zdraví vás Vesel u pokračování našeho Let's Play Hexen. Trochu netradičně musím uvést, že na základě trefného komentáře jsem udělal load save a vrátil jsem se zpátky tam, kde jsme zanechali, nebo spíš kde jsem já zanechal, tři mystické urny. To znamená takové ty kalíšky, které nám dají 100% života, to by byla opravdu škoda to tam nechat, protože tady tenhle ten level, ten jsme víceméně jenom zahájili. Takže nebyla to žádná ztráta času obrovská, že jsem se na těch 5-10 minut vrátil zpátky, ale udělal jsem to za kamerou, protože by to pro vás už nebylo moc záživné. V každém případě jsme zpátky tady, kde jsme posledně skončili, a podíváme se, co na nás v tomto Let's Play čeká za nová dobrodružství. Jak jistě víte, jsme v novém hubu, máme tady pár nových přátel knězů a naším úkolem bude jako vždy přes tento hub se dostat. Zmínil jsem posledně, že my potřebujeme nazbírat tady tyto drahokamy, zasadit je do tohoto kruhu, objeví se nám nepřítel, zlikvidujeme ho, no a postoupíme dál do dalšího hubu. Nejsem si jistý, jestli nás čeká jeden nebo dva huby, myslím si, že ještě dva. A troufám si říct, že to zvládneme. Budu takto předjímat, nevadí mi to. No. Co uděláme teď je to, že aktivujeme tady ta varlátka. Protože určitě pro něco to tady je. Takže postupně takto aktivujeme. A třeba se nám někde něco otevře nebo spustí. Uvidíme. Ano, už slyším, že se něco otevřelo. Asi tady. Asi určitě tady. Takže jdeme do toho. Já doufám, že už někde ale konečně najdeme taky tu poslední část kříže. No. Doufám, že to bude brzy, protože ta pomoc bude neocenitelná. Neujeď mi. No. Tak rovnou si aktivuji životy, ale tak tady máme první fail. Nevadí. Moc rychle na mě. Tak. No, vem to klidně tu manu teda, když už jsme tam nalezli, tak ji vem. Připravit se. Ano. Paráda. A teď teda jdeme na to. Jo, bedínkové kolo. To je takové bludiště, ale pěkně udělané. A já mám tady ty nepřátelé rád. Oni jsou vlastně víceméně neškodní, takže se s nimi popereme. A nedělá mě to žádný problém. No. Myslím si ale, že kdyby jsme změnili malinko vzezření té hry, že by jsme změnili zobrazování, tak by to tady vypadalo mnohem hrůzo strašněji a strašidelněji, protože přeci jenom tady to, nevím teď, jestli to je přes OpenGL, nebo přes co, zkusíme se podívat, display, Tak teď nevím, kde se to přenastavuje. Nebudeme se v tom zbytečně vrtat, aby nám to nějak neudělalo neplechu s nahráváním, ale jak vidíte, je tady launch, protože původní dosovská verze hry by udělala to, že tady by bylo strašně tmavý, viděli bychom jenom na krok před nás, takže tady jsme to trošku jako, je to takový malý podvod, jo. Kentaura, slyším, to není dobrý tady v tom zavřeném prostoru. No ale na příští Let's Play se zkusím podívat na to renderování, nebo spíš teda vykreslování té grafiky. A pokud by se mi to zdálo lepší, tak bychom hráli na ten úplně old fashion style. Tady se pořád něco otvírá, zavírá, ano. To bude ještě něco. Tak, ale myslím, že tady sem jsme se měli dostat, sem jsme se teda rychle dostali, ale ještě se stejně podívám, co tady je. Protože tady může být pár dobrých věcí, ano, třeba tady tohleto brnění. To určitě v nadcházejících bojích a v nadcházejícím tažení dobře poslouží. Pár knězů zase zlikvidujeme, výborně. Tady jsou nějaké smradlavé láhve, ty budeme potřebovat taky. Výborně, modrou manu bereme.
Je to nějaký kněžský sklad tady. A tady vidím, že... Tady... Na mapě je vidět, že je za touhletou stěnou nějaký teleport. Takže tady bude buď to ještě nějaké to varlátko, nějaké to tlačítko, táhlo, kterým to otevřeme. A nebo budeme muset jít tam do té jídelny, nebo co to bylo, a tam teprve... A tady pozor. Tak to bude tohle. Jo. Správně to bylo tohle, střeženo jedním knězem. Takže zatím to jde... Zatím to jde jako po másle. Au! Tady asi přepneme si zbraň, protože to by nemuselo dopadnout dobře. No vás tady je, jak... Tak, poslední, tak stálo to hodně many, ale máme od nich pokoj. Tak, další táhlo. A náš drahokámek první, já jsem viděl, že to půjde jako po másle. Takže emerald jsme vzali. A budeme se podívat kam. Napřed do té jídelny a teprve potom do teleportu, protože teleportem můžeme projít kdykoliv. A tady určitě bude něco, co nás bude zajímat. Hned jak zlikvidujeme tady tuhletu modlitební seanci. Tak. Stojí to teda many hodně. Ale... Nedá se nic dělat, tak výborně. Kde je ten kentaur? Ten tady někde lozí, ten tady šmejdí. A já nechci, aby tady byl. Tak, pár svícnů od pavučiny. Tady budou určitě friti, ne? Zalezlí v tom. Nebudou? Nebude tady nic? No tak nic. Můžeme si vzít sekáček jako další zbraň. Not. Tak, tady je jenom jídelna. Tady není nic, co by nás asi mělo zajímat víc, než nás zaujalo doteď. Další dveře. Myslím, že bychom taky měli udělat rychlý load a save, že jo? Takže save a dáme to jako LP6. Tak. No... A jsem rád, že aspoň první drahokámek máme. Mana, výborně. Účel této místnosti moc nechápu. Oni se tady buď to ohřívali, že jim byla zima, nebo nevím, protože... Ne, no, tady něco... Tady něco je, ale... Aha! Jo, ono se to tak jako postupně mělo odsouvat. Jo, do toho stačí tlačit. Tak to jo. Já na to... Další diamant! Takže možná vlastně nejsme v žádném hubu, tohle to je jenom takové jako centrální kolo. No, kde asi máme za úkol nazbírat všechny ty emeraldy. A pak se přesunout plynně v plynulosti zase dál. Takže to bude asi mnohem rychlejší, než jsem myslel. Jestli to takhle půjde i nadále, no. Tak člověk si nemůže pamatovat úplně všechno, že jo, takže možná, že jsem se spletl. Že tohle to je ve skutečnosti strašně rychlý kolo. Tady level. A... No, tady jsme získali dva emeraldy, že jo. Prozkoumáno ještě není všechno. Teď tady vidím, že... Jo. Tady vidím zřetelně na mapě, že tady ještě něco je. Někde tady zazdí a tam chroustají ti kentauři. Určitě jsou tam. Takže to bude někde... Někde tady. No uvidíme. Vrátit se sem můžeme vždycky, že jo? Buď to jsme přehlídli někde nějaké táhlo, nějakou páku, nebo máme snad svíci rozžehnout, taky ne. Možná tady? Jo.
Ano. To je to, co jsme potřebovali. Tady nám to chroustá. Tady po nás budou střílet asi. Hlavně tady ten jeden. No! Výborně, ano, porkulátor. Ale ten až bude opravdu hodně nepřátel zase, až budeme v úzkých, tak získáme porkulátora a samozřejmě proměníme nepřátelé v neškodná prasátka a necháme se kousat do nohy. Tak co, půjdeš nebo nepůjdeš? Výborně. Zatáhneme. Ale teď jsme možná měli přepnout na ten Disk of Repulsion, ale zvládlo se to i tak. No jo, ale co teď? Tak jste se tady objevili, děkuju vám, no. Tam je naše druhá zbraň. Nevím, proč nám ji to tady nabízí. Asi kdybychom v předchozím levelu ji propásli, tak aby byla už k dispozici i tady. Vím, že jak se tam dostat k ní. Tak to bude teda ještě zajímavý. Nevím. Nevím. A jak si pamatuju z dřívějška, tak jsem vždycky vlastně v těchto situacích jsem byl nervózní z toho, jestli náhodou ta hra třeba nemá někde nějaký bug. A já se nikdy nedostanu dál, aniž bych zjistil, co se vlastně stalo. Ale tady to vypadá opravdu jenom, že je tam vchod i jinudy. Možná už vím kudy. Uvidíme. Tak my se musíme dostat. Ano. Ne. Ne. To vypadá, že vchod je snad i z té jídelny od někud. Jo. Správně. Ano, tuto zbraň už máme, takže to nám bohužel nic nedalo. Zase jsme něco posunuli někam. Ale kde a co? Tady. No, já mám strach. To bude nějaký nepřítel, ne? Co tam bude? Je, modrý emerald. Tak to jo. Pár knězů nás nemůže odradit o to, aby jsme ho získali, pokud samozřejmě teď nezařveme a nespadneme dolů, což by taky se mohlo stát a což by jsme určitě nechtěli a proto uděláme i uprostřed takto boje, lítého, load a save. Tak, výborně. Kam by to sjelo dolů? No a co? Tak by to sjelo dolů. A zase nahoru. Bez problémů, ale není nic ztraceno, naopak. Myslím, že jsme v tomhle levelu získali vše, co jsme získat měli. Ještě tady něco je. Aha. Že by ještě jeden emerald tady. Ne, tady jeden. Ne, moment, ještě to jde dál, takže jedno. Banishment device. A jinak už nic? To je všechno? To je všechno. Dobrá. Ono to vypadá, že by to ještě šlo, ale už to nejde, nemá to kam jít. Tady nic není. Myslím, že jsme to zvládli dobře. Ještě rozbijeme tady jednu tutu. Ano. Keramiku. V sudech nic není. Tu jsme to prošli. Takže myslím, že tady jsme získali všechno, co jsme měli a vrátíme se v poklidu zpět. Najdeme ten teleport. Ten byl, ano, jdeme správně. Teleport je zde. Kam nás přenese? Výborně. No. Jdeme zasadit rovnou ty drahokamy. To ještě určitě není konec, jo? Teď se určitě nepřítel neobjeví. Protože těch drahokamů tam bylo víc. Měli by se nacházet zřejmě někde tady na této mapě. Ten zbytek.
Tak, manu potřebujeme zelenou, skvěle, ano. Tak, a jdeme na to. No. Tak. Tak. Ještě máme jeden, ne? Tak, výborně, a ještě dva nám zbývají. Takovýhle zvuk jsem u něho ještě neslyšel. To on jako opravdu si přemýšlí, co bude dál. No, co bude dál? Já ti to řeknu. Dál se budeme podívat sem. A budeme hledat další... Budeme hledat další diamanty. Tak. Hodně nepřátel, hodně nepřátel. Hlavně tady ti kentauři otravní. Střílející. Au! Je. Tak použijeme Disk of Repulsion pro jistotu. Tak, já se tam chci podívat, víte? To je levitující drak na stromě. Výborně. Ale těch disků by byla škoda je vyplýtvat, takže to je jenom opravdu s tím jako se šafránem. Pár nepříjemných nepřátel. No a rázem jsme zase na polovině stavu zelené many. Tak. To by mohlo být... Nebude, nebude. Oni nebudou u sebe. Takže splash damage úplně tak účinkovat nemůže. Ale no tak. Já nevím, jestli to má smysl. Má to smysl. Má. Má výborně. Tak tady určitě ale něco je. Ano, je. Ale jak to dostat? Čka tady. Aha. Jo. Nyní zde máme další fighty. Vezmeme si shield, Falcon shield, tady jsme na začátku levelu. Tak, skvěle, tady si to vezmeme, možná půjdeme zlikvidovat ty draky nahoru a tě od nich pokoj. Mumie tu nechceme. Co kdyby ožili? Jeden dráček je tady, že? Pojď dolů, pojď. Tak. Jeden dráček, no jich tam víc, bohužel. Tady uděláme radši save. Tak, skvěle, pomohl nám i ten disk. Není tady nic, co bychom vyloženě potřebovali. Nebo co by nás posunulo dál. Ale, aspoň jsme se zbavili otravných nepřátel. A můžeme zkusit je tady takhle odstřelit. Ne. To je beze smyslu. Takže ano, nějaký fall damage. Od vás si vezmu nějaké životy. Tak, draci, no zase mě to ujelo, nevadí. Příště, co je zde? Tady nějaká tma. Aha. Tak, manu potřebujeme, výborně. Jinak, přátelé, musím se pochlubit konečně. Jsem se odhodlal k tomu, že si udělám radost a dohrál jsem to DLC k Doomu Eternal. A bylo to úžasné. Byla to hra. A já se moc těším, že to začnu teď hrát zase znovu. A zahraju si to, hrál jsem to na Ultra Violence, to znamená druhou nejtěžší obtížnost a teď to dohraju na Nightmare, což bude opravdu noční můra.
Noční můra to bude, možná se skrývá i tady za teleportem. Ale já mám rád výzvy, takže dohrát to chci. I takto, na to nejtěžší. Ale bylo to opravdu sada teda. To se nedá s Hexnem vůbec srovnat. Tak, co bude tady? Tady to nevypadá pěkně. Slyším zase takové ty bahení hajzly, ty stalkery. Možná, že bude i tady. To se mu nepovedlo. Ale málem. Myslím, že tady budou nějaké ty emeraldy. Kdybychom tak měli sílu válečníka. Klerik je opravdu takový střední. No, možná klerik je silný, ale palcát je na prd. Zatím ale dobrý. Zatím žádná smrt. Tak rychle. Lahví máme dost. Takže malinko se tady porozhlídneme a tady asi se nic nedá dát dolů. Dá i tady teleport. Ano, vrátit se můžeme zpátky pohodlně. Ale zatím není nutnost. Myslím, že někdo prošel. Ano, zrovna ty. Tam je amulet nějaký, ale ten není na průchod hrou. Ten není pro průchod hry nějak důležitý. Samý vyvýšení nepřátelé. Teď mě tady ještě ty prašivky, že jo, no výborně. To bude takový ten level. Ano, vyprcávka, jo, že budeme muset tady takhle. Tahle houba se nedá, že? Škoda, ano, ještě Efrit do toho. Tak, jo! To byl nějaký agresivní Efrit. Ne, tahle houba se nedá. No. Aspoň si takhle zkusím pár životů. Ne, neskusím, radši si je najdu. Dobrá. Jinak jsem rád, že se Hexen líbí. Změnil jsem trochu teda styl točení v tom smyslu, že vůbec už to potom nenechám renderovat, aby mě ten YouTube kvalitu snížil co možná nejméně. Takže takhle, jak to je natočeno, ten RAW formát, tak už to potom nějak neupravuju. Rovnou to takhle uploaduju na YouTube, což je trochu hardcore taky, protože ten výstup má třeba kolem 50 GB. Takže místo půl hodiny to nahrávám třeba 3 hodiny, no. Ale vizuálně je ta kvalita lepší než to, co jsem dělal předtím, že jsem to vlastně nějak zkomprimoval já, pak mě to zkomprimoval YouTube a nelíbilo se mi to, no. Takže stále ještě není zakoupena sice zvuková karta, ale jak jsem se tak díval, tak ten zvuk. A tady je nějaký souboj. Ten zvuk není zase tak špatný. Všechno bude, no, ale je teď v plánu moc věcí je v běhu a musí se všechno postupně. No. Takže já tady takhle vesele si střílím a za chvíli budu bez many. A tyhle ty nepřátelé, opravdu už ten kříž. Krucifixem přes záda. Tak. Jeden život! No, tak to je teda. To už jste určitě museli tady křičet. Na mě jakože, jeden život!
Tak, disky, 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 diskety. Jo, tak tady je to hnusný, tady se musí vždycky vběhnout do nějaké té... Tady si to určitě uložíme, protože určitě aspoň jednou zemřeme. Šup sem. Tady by nás to rozdrtilo totiž. Tak musíme vždycky takhle jenom tam, kde je místo. Ano, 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 teď jsme to valem nedali, ale Etin zemřel. Je tam mrtvola? Je. Ale nic tady není, kromě těch flašek. To zase jako za toto... A teď jsme něco otevřeli, myslím. Jo, teď jsme otevřeli tohle. Děkuju pěkně. Tady toho je. No. Etin zemřel. Ano, naše druhá zbraň, tu nepotřebujeme. Ale podíváme se tím směrem. Tak. Serpent stav máme, takže to nic. Ano, takže to jsme jenom tak asi... Tady nebylo nic. Nic výjimečného. Takže zpátky. Tady taky nic výjimečného. Taky nic výjimečného, takže jediné, co tady bylo, je tady dole ta místnost, kde jsme teda byli a podle mapy prozkoumaná. Takže zpátky. Jo, tady se to snížilo nějak. Ale mně dochází pomalu, ale jistě mana. Takže budeme muset přejít na tady to hlazení, no. Na chvíli. Tak. Výborně. Pár nepřátel stačí mít, co umějí za to vzít. Tak. A diamantík. To víš, že jo. Ty víš, jaký na tebe mám vzpomínky. Tak, ne, ne. Výborně, diamond je. Takže už nám zbývá jenom jeden. Ale tady to ještě nemáme prozkoumaný, takže... Nebo máme? Nemáme. No, nemáme. Tady naštěstí nějaká modrá mana je, takže si můžeme dovolit jít tou cestou rychlosti. A tady už si to dovolit nemůžeme. Tady si musíme dovolit... Rychle, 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 najdi to. Cestou smradu. No, trochu si zakňučte. Ale pak bych prosil, abyste šli za mnou, protože já vás potřebuji nějak dostat. Jo, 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 jo. Jáú. Tak ještě po něm střel ty, no, to je dobrá práce. Ale nechci nic. Nechci nic. Tak, dobře. Smrad chci. Ten byl vypotřebován. Tady nic, tady nic, tady taky nic. Tady vylezeme a... Jo. Jeden nesmyslný nepřítel. Ale vidím tady na mapě, že tady ještě něco, jo, to jdeme správným směrem, ale teď musíme taky správně načerpat životy. A udělat rychlý safe. Takže tady nejdeme správným směrem, takže zkusíme opačně. Tady je něco, co... No, tam se nějak musíme dostat. Tam je nějaká chodba.
Nebo možná nemusíme, ale měli bysme. Tady už je začátek. Takže... Ale tady asi nic nepovede, že? No, ještě tady... Pár věcí. Tady nahoře jsme vzali ten diamant. To je jasný. Možná tady se to má nějak otevřít? Nevím. Ještě to teda jednou prozkoumáme tady. Jestli se tam nedá nějak skočit. Což bude asi ten... To bude možná ten případ. Ne, ne, ono mě to nejde skočit na kraj té zítky. Takže to zkusím ještě takhle odsáď. Ne, nevím proč, ale nejde mě tam skočit, no. Třeba se tam skočit ani nedá. Tak, každopádně tady je... Ano. Možná ještě odsáď, že byš... Ne, tam se zase nedostanu. Chtěl bych se tam dostat, ale to vypadá, že by tady někde měla být cesta k tomu. Tady je to taky. Že by tady někde... To jsem teda blázen. Čkat. Já doufám, že to nebude něco, kde je diamant, aby jsme ho potom hledali jak trotli. No, tak jasně, že jsme jak trotli. To bude určitě tato cesta. Nebo nebude? Bude! Takže to zase není nic, co bychom potřebovali. No, amulet, no. Dostali jsme amulet. Na druhé straně ale taky něco takového. Ta mapa se divně vykresluje. Ještě tady zkusíme teda jít. No, tak to by mě teda opravdu naštvalo, kdybychom to tady nechali. Výborně, takže máme všechny asi... Máme nejspíš všechny ty emeraldy. Někdy je dobré se vracet na stará dobrá místa. Safe. To je prdla houba, nebo co? Jo. No a... Myslím, že můžeme jít. Tady už jsme dostali všechno, co jsme dostat měli. Pokud by mě ještě nějaký diamant chyběl, no tak vím, kde ho teda asi hledat, i když nevím už přesně kde. Tady. Ale ani žádnýho nepřítele už neslyším, takže... Beru to jako ukončenou věc a jdeme je zasadit. Ale nejsem si jistý, jestli teď se už objeví ten nepřítel, protože tady ještě plno míst mně přijde, kde jsme zatím nebyli, třeba tady, jo. To určitě jako není konec, jo. Slyším pořád ty čaroděje, kněze. Takže... Ještě to bude hledání stezky naučné. Vy jste se tady vzali kde? To je mana zelená, výborně, jsme tady uvěznění. Ale dopadlo to dobře. Tak. Já vím, že tady jsme, že jsou tady ještě místa, ano. Vím, že mě to teď říkáte, kde jsme nebyli, a to je třeba tady. Takže jdeme se podívat. Možná, že ten diamant, že si to pletu, nebo už si to nepamatuju, že ten diamant jenom otevře další části tady té mapy, kde se teprve dostaneme kde se teprve dostaneme k tomu centrálnímu hubu,
kde je ten, kde jsou teleporty do dalších, ještě do dalších částí map. Ale to teď opravdu nechci předvídat. Jo. Já vím, že tam jste, ano, když na sebe tak upozorňujete. A jinak nedáte. Dobře. Takže tady se dál nedostaneme zatím. Zatím teda. Tady nahoře je... Jo, mana a varlátko, které jsme vlastně nestiskli. Aha. Co je tady teda? Nic. Asi nic. Tady nás to akorát vyvezlo nahoru. Takže zkusíme ty draky. Ale nechce se mě s nimi takhle bojovat. Tam nic nebylo, tam jsme akorát přišli o životy. Tam jsme byli. Zelenou manu si vezmeme. Zkusíme teda tady dostat toho draka. A pak budeme zasadit drahokamky. Jo, nic. Disky máme asi plno, máme disku, že jsme je tam nechali. Takže... Tady se pořád něco otvírá, zavírá, já nevím kde, co. Tady. No ale tady jsme přece byli všude, ne? Nebo nebyli? Podíváme se sem teda. Ne, tak tady jsme určitě nebyli. Takže ještě diamant zasazovat nebudeme. Ještě se teda podíváme, co se nachází tady. Páka nejde zmáčknout. Táhlo teda. Vy na mě střílíte, já budu střílet taky. Já mám strach, že jak to obejdu, tak se tady sesunou zdi a objeví se přede mnou hordy nepřátel. Takže co si dáme? Disco Repulsion. No, takže hordy nepřátel se neobjeví. Aspoň teda, jo, objeví. Výborně. Takže, ano, Icon of Sin. Teda Icon of Sin. Já už jsem z toho Dooma tak zblblej. Icon of Defender je tady. To se hodí. Ale nesmrtelnost zatím nepotřebujeme. To si budeme šetřit opravdu až na Koraxe. Nebo na toho Heršarcha, nebo jak se jmenuje. Už budeme mít dvě teda. Beatzone of Defender. To, přátelé, dneska ani jedna smrt. Zatím to jde dobře. Mana tu je. Tak, tady je nějaké tlačítko. Halloweenské. Aha. Mumie! Nechci mumie. No vem tu zelenou, ano. Taky. Bereme všechno, co můžeme vzít. Takže prozkoumáno. Akorát by mě zajímalo, proč nešlo spustit to táhlo. Jedno. Zkusíme se tam vrátit. Uvidíme, jestli to půjde teď. Nepůjde. Nepůjde, ale... Nevadí. My musíme ještě zkusit prozkoumat i druhou stranu, protože tam jsme evidentně ještě taky nebyli. Takže připrav se, hrajem. No. Tady zase nějaká dílna na hrnce. Spoustu efritů asi. Efritský level. Ale taky dost many, takže jsme na tom neprodělali.
Kdyby tady ale aspoň někde byl ten kříž, co potřebuju. Já vždycky něco přivolám. Takže jsme tímto tu hru považuji za ukončenou. Breitherge. Konečně máme to, co nám patří po právu, ještě že jsme neaktivovali diamanty hned, protože jestli se nám objeví nepřítel, tak tohle nám to hodně ulehčí. Tu manu si tady necháme. Zelené tady teda moc není, ale nevadí. Takže průzkum proběhl. A jdeme se podívat, jestli tady se nám to otevřelo. Neotevřelo. Dobrá, nedá se nic dělat. Zasadíme ty diamanty, protože možná se to otevře potom. Ale uděláme save. Teď by se nám to mělo... Ne. Tak... Něco se stalo. A teď nevím, jestli máme jít na nějaké centrální, ale to už snad ne. Takže to jsme teda otevřeli, ale pořád je tady plno nezodpovězených otázek. A pozor. Tady se něco děje. A to je chvíle pro to, abychom demonstrativně použili náš kříž. Many je tady dost, že vylákat nepřátele ven. Dokonce je tu kalich, ten já chci. Výborně. A jdeme do toho. Ne, já potřebuji, aby to sjelo dolů. Aby byli všichni pěkně na jednom místě. Nevadí. Tak. Naše středověké BFGčko. A ještě jednou. No tak to je. Ano. Nějak zakončit se to musí, no. Takže. Takže nic. Efektu se nám docílit nepodařilo. A kde je ten kalich? Ten na druhé straně nebo kde? Jau. Já mám málo těch životů a furt tady dělám ze sebe trotla. Tak. Ne, pojďte všichni ven. To je blbý, že oni nejsou na nějakým otevřeném prostranství, no. Že takhle, když jsou různě za zdma, tak to nefunguje tak, jaká by ta účinnost měla být, aby byla stoprocentní. Budky bereme, ale stačila jedna kombinovaná mana a máme doplněno. Takže to je paráda. Ano, a tady je ten vstup do toho centrálního hubu, tady. Tady to začíná. Tady zase se nám potom rozsvítí jednotlivé ikonky, takže nás potom čeká už jenom jeden hub. Měli jsme prvé pravdu, tohle to je centrální hub. A my jsme diamantama jenom si zpřístupnili tady ty zase puzzlové teleporty. Takže to tady na místě ukončíme, já myslím, že jsme si pěkně zahráli, udělali jsme velký kus práce, opravdu velký kus práce. Máme už tady tenhle ten kříž, ten nám pomůže. A já vám děkuji za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, doufám, že zanecháte like, že ho okomentujete, že mě když tak upozorníte zase na nějaké nedostatky nebo statky, na něco, co jsem zapomněl. Kde jsem co nechal a tak dál. Budu se těšit zase u dalšího dílu s vámi na shledanou. A pokud jste tu noví, tak doufám, že staré hry máte rádi, že vás to nějakým způsobem oslovilo, líbilo, že se vám to bude líbit a tak dále, však to znáte. Takže vám děkuji za shlédnutí lidi, užívejte života, pařte hry a čau.